Dobrý den. Poslední dvě videa jsme řešili strategii a u strategie dneska ještě zůstaneme. Pokud hledáte na trhu nové příležitosti, je dobré si připomenout fakta. Podle Alexe Osterwaldera, autora knížky Business Model Canvas, na trhu neuspěje cca 72% nových produktů a služeb. To znamená skoro 3/4. A znovu to potvrzuje, jak klíčová je nejenom znalost trhu a faktorů, které ho ovlivňují, ale schopnost segmentovat zákazníky díky znalosti jejich potřeb a jejich očekávání. Je důležité si uvědomit, že potřeby a očekávání klientů často nejsou jen racionální. Tím myslíme parametry produktu, jeho benefity, cena, velikost balení, ale jsou zejména emoční a sociální. Třeba být jiný, ukázat svůj status, anebo být v souladu se svými hodnotami, například požadavky na ekologii. A mimochodem, tohleto pravidlo platí i v segmentu business to business. Pokud máte například v restauraci myčku na mytí nádobí, tak je důležité pro provozovatele, kolik to stojí, jaký má ta myčka možná design, ale mnohem důležitější ještě zároveň, jestli to nádobí je skutečně čisté, jestli vypadá čisté a také voní. Takže když budete tvořit váš produkt nebo službu, zkuste si představit velmi konkrétně toho zákazníka. Jakou specifickou potřebu chcete uspokojit, v čem ty stávající varianty uspokojení této potřeby jsou vlastně nedostatečné a v čem vy skutečně můžete být výjimeční. A to vám pomůže mnohem lépe formulovat tu vaši hodnotovou nabídku. V angličtině se tomu říká brand promise nebo také value proposition. A když se s tím budete chtít zaobírat, my vám k tomu dáme zajímavý nástroj, který se jmenuje Value Proposition Canvas a odkaz na něj najdete tady pod videem. Úspěšné firmy mají pro jasné odlišení až 3 různé hodnotové nabídky, které ke klientům komunikují. Vezměte například rohlík. Nejrychlejší doručení ve městě, jednoduchost objednání a perfektní zákaznický servis. Nebo McDonald's. Rychlost, spolehlivost a spousta zábavy pro děti. A ještě navíc, aby zvýšili tu důvěru spotřebitelů, že tyhle ty sliby myslí opravdu vážně, nabízejí některé firmy navíc garanci toho, co dodají. Například Office Depot, dříve Papirius, zítra nebo zdarma. Nebo znovu zpátky k rohlíku se svojí novou značkou, kterou uvedli nedávno na trh, ta značka je bez kompromisu, vrátíme vám dvojnásobek ceny objednaného produktu, pokud s ním nebudete spokojeni. V dnešní době, kdy se dá očekávat pokles kupní síly a zároveň mnohem větší nejistota nakupujících, je ještě důležitější mít dobře zpracovanou nabídku vaší značky. A to proto, abyste nemuseli soutěžit pouze cenou. Ta bývá velmi zrádná. Jak silná je vlastně vaše hodnotová nabídka? Nabízíte opravdu to, co klienti potřebují a chtějí? A jste schopni se na tom trhu tím vaší nabídkou opravdu odlišit? A nezapomeňte, vaši zákazníci si budou při nákupu pravděpodobně ještě více vybírat. Proto je důležité, abyste vaši hodnotovou nabídkou opravdu zasáhli jejich potřeby. A nejenom ty funkční, ale zejména ty emoční a sociální. A tou nabídkou byste se měli každopádně odlišit. Mějte se krásně. Držíme vám palce.